No a teď tady máme ty hříšníky. Ten Martin je nějakým hříšníkem rákovou. Říkám hříšníky, tak říkám proto, že právě oni tím, že abonovali to lepší cílem RB4 a urazili tam plynovou přípojku, tak vlastně zavinili to, že musela být ta RB4. A my už teď můžeme vidět, jak je posádku s číslem 28 ve Rváréně, Christoph Ringem a naši francouzka Ben Oro. Protože je on samozřejmě sleduje výsledky a ví, že David Botka je zatím rychlejší a to si rozhodně Vojta nechce nechat líbit. Taky bude chtít ještě maďarskou posádku prohánět až do cíle. A ani pozice, ještě to bylo ještě prostě rozhodu, určitě bude stačit. Jedna z nich a jedna z dvoha. Číslem 30, Raon Sirmasis, Artur Semšinice, posádka Lotyšska. Tak je 47 nám tady zdárně projela. Ještě jednou zopakujeme, že krásně se jí skočili. No, vypadá mi, že to pášek jde hodně zadrženě a možná to je rozhodný krok, protože samozřejmě základním úkolem je parku dokončit. On umí jezdit hodně dravě, hodně rychle, ale samozřejmě často to je na úkol. Tady jsme opravdu s Františkem Rajnohou o pozici nejlepší české posádky. Další věci, nicméně zopakujeme, že Maďar David Botka jim stále vyjíždí. Okay, I lost.